Ahoj, z 3D učebny. Díky propojení moderních IT, 3D a VR nástrojů vznikla 3D učebna, která rozvíjí znalosti, kompetence studentů v oblasti 3D modelace a virtualizace. Každý žák, včetně učitele, má k dispozici své pracoviště vybavené kreativní 3D stanici HP Sprout. HP Sprout. Výkonný hardware, dvě dotykové plochy, skener pracující na principu strukturálního světla a vhodné programové vybavení umožní studentům pracovat a vytvářet za pomoci dotyku virtuální scény a animace, zpracovat videa digitální formou, zpracovat fázovou animaci, takzvaně stop motion, digitalizovat 3D objekty nebo vytvářet nové 3D objekty a to za pomoci 3D tisku zhmotnit. Dále pak je možné učebnu rozšířit o náhlavní VR soupravu Class VR, nabízející vizualizaci vytvořených digitálních objektů před samotným 3D tiskem. Případně rozšíří pohled na modelové VR scény.